Formy výchovy a vzdělávání. Za prvé školní vzdělávání. Školní výchova by měla poskytovat jedinci souhrný systém základních informací. Škola byla a bude základní výchovně vzdělávací institut. Výchova v rámci vyučování. Vyučování v jednotlivých předmětech zahrnuje jak získání nových informací, tak humanizaci. Výchova v mimovyučovacích aktivitách může být realizována ve spolupráci s některými společenskými organizacemi a kulturními institucemi, například exkurze. Česká vzdělávací soustava. Tvoří předškolní vzdělávání, základní vzdělávání, střední vzdělávání, vyšší odborné, vysokoškolské vzdělávání rozdělené na bakalářské magisterské nebo navazující magisterské doktorské studium a vzdělávání další jako je základní umělecká škola nebo jesle předškolní vzdělávání mateřská škola Do mateřské školy docházejí zpravidla děti od 3 do 6 let, mohou ale i děti dvouleté a děti s odkladem povinné školní docházky Speciální mateřské školy zabývají se výchovou a vzděláváním dětí se specifickými potřebami. Přípravná třída. Cílem je systematicky připravovat děti ze sociokulturního znevýhodněného prostředí k bezproblémovému začlenění do prvního ročníku základní školy. Základní vzdělávání. Povinná vzdělávací povinnost byla zavedena v roce 1774. Zákon umožňuje individuální vzdělávání bez každodenní návštěvy školy. Dokladem o dosažení základního vzdělávání je vysvědčení. Střední vzdělávání. Pro přijetí je nezbytné ukončení základního vzdělání a splnění podmínek přijímacího řízení. Forma může být denní, večerní, dálková. S maturitou lze dosáhnout úspěšného ukončení studia na gymnáziu nebo na střední škole. Střední škola je přípravou studentů na výkon náročnějších kvalifikovaných povolání nebo ke studiu na vysoké škole je ukončeno maturitní zkouškou. S výučním listem trvá střední tři roky, cílem je připravit studenty k výkonu kvalifikovaných činností, kde převládá manuální práce, ukončuje se závěrečnou zkouškou, pak může následovat nástavbové studium. Konzervatoř připravuje studenty v oblasti hudby, tance a zpěvu a dramatického umění, trvá 6 až 8 let, je ukončeno maturitou nebo absolutoriem. Vyšší odborné vzdělávání. Je to příprava na povolání, které nevyžaduje vysokoškolský diplom, například zdravotní sestra, asistent pedagoga. Vyšší odborné studium je určeno maturantum, trvá tři roky, studium ukončuje absolutorium, titul dis. Vysokoškolské vzdělávání. Bakalářské studium trvá tři roky zakončeno titulem BC, magisterské studium trvá dva roky, zakončeno titulem MGR, magisterský studijní program trvá 4 až 6 let, zakončeno titulem MGR i NG nebo MUDR. Doktorský studijní program Malý doktorát je možné získat za dva roky, velký doktorát za tři až čtyři roky. Další vzdělávání například jazykové nebo základní umělecké školy. Za druhé mimoškolní vzdělávání. Jedná se o výchovu mimo školu. Základ tvoří bezprostřední prožitky. Společenské akce pořádané například Červeným křížem sborem dobrovolných hasičů. Kulturní instituce jako muzea, knihovny, divadla. Hromadné sdělovací prostředky jako tisk, rozhlas, film. Pozitivní dopady jsou. Zpřístupnění kultury, zábavy a přístupu k informacím, rychlé rozšíření závažných informací, kladné modely chování vhodné k napodobení jsou únikem z reálného světa. Negativní dopady televizní děti, nevhodné reklamy, vulgarita v médiích, nadmíra násilí. Za třetí rodinná výchova. Rodina je místo, kde se cítíme dobře a v bezpečí. Víme, že si zde můžeme jít kdykoliv pro pomoc. Formy rodinného soužití. Rodina orientační neboli výchozí je rodina, do níž se rodíme a kde vyrůstáme. Rodina reprodukční je rodina, kterou sami zakládáme, plníme rodičovské role. Rodina nukleární Tvoří rodiče a děti, nikoli už rozsáhlá síť příbuzenstva. Rodina širší Širší příbuzenstvo, jako jsou prarodiče, strýcové, tety, bratranci a sestřenice. Rodina neúplná z důvodu rozvodu nebo ovdovění některého rodiče. Funkce rodiny. Biologická spočívá v zajištění reprodukce lidské společnosti. Ekonomická zabezpečení materiálních podmínek existence rodiny. Emocionální cíl vytvořit prostředí pohody, bezpečí a lásky. Ochrana, zabezpečení péče a ochrany dětí před nepříznivými vlivy, jako je nadměrná konzumace alkoholu. Výběr špatného partnera nebo nemoc. Výchovná příprava na život ve společnosti, dlouhodobé a cílevědomé působení rodiny na dítě s ohledem na jeho potřeby. Za čtvrté, sebevýchova. Sebevýchova většinou následuje po sebehodnocení a sebepoznání. Může vzniknout i jako reakce na okolí, na poznané vzory, pohodnocení ze strany okolí. Předpoklady sebevýchovy jsou motivace, potřeba a zájem se dál vzdělávat, schopnost autodiagnozy, tedy sebepoznání, vytrvalost, samostatnost. Schopnost koncipovat svůj další rozvoj, získat cíle vědomost a samostatnost.